Okay, kids. Counting on you finding the second heat signature. Hopefully it yields us a bounty of initiator cores. It won't be long till AIM pinpoints the location of the Chimera, and without a base of operations... Yeah, well, we won't have much of a chance. So, don't let me down. And... Even I'm at the oblek. Good luck. Yeah, I... Jaj, ona má ten divný svůj duši. Yeah, definitely. Okay, I can't let Mr. Stark down. Jarvis, where should I start? The second heat signature has a few scattered spots surrounding a rather large center, suggesting a significant concentration of potential initiator cores. It must be stored in a single location. A structure, perhaps. Got it. Look for a chest with gear nearby. Shockbot 2. Got eyes on anything? All clear here. Co to je? Jo, to je křoví, ty vaše, to je nějaký enemák. Jo, protože když máš to podvědomí, tak ti to ukazuje nějaké jako místa, co jsou v range. To je fajn. Hey, I've seen that symbol before. Jsme tě nemusíš běhat jak Magor. S tím gaperem. Na noši 8. Mě za hodinu zavřou gym, ty vole. Kurva. Found a tech stash in section 12. Junking it. Co máme tady? My si musíme podívat, hoši. To je pár docela eroticky. Jarvis? Yes, Miss Khan. Is it me, or is the Hulk not his bright green self? It appears Dr. Banner has been struggling with the passing of our beloved captain, Miss Khan. From his recorded memos, he returned to Chimera determined to solve the events of A-Day, but instead grew more frustrated with his perceived failings. Oh, of course. Bruce feels guilty. It seems they all kdyby se necítil guilty, ty vole. Šumřil jeho bráška, kámoš, kapitán. I Mirica. Kamala je taková ještě hloupoučka, ty ona to nechápe, ty souvislosti. Vůbec tomu nerozumí. A tady máte jistotu v této hře, že se nestratíte, protože ten design je doslova úplně stejný skoro. Skoro na každém koutě. Kámo, bráško, to je taková fantazie. Kámo, bráško, počkej, jak se tam dostanem? To je pravda, ještě tomu nerozumí. O je. Dej mi to matro. To by mohlo hůl prcat, jo, to by bylo asi docela krásný. Hej, Smeťo. Jsi doma už? Máš čilíček? Mám teroríček? To asi nic, ne? To je s tebou je to marný. Děti, Danovi děti tím udělal doma nepořádek. Jebečku. Oh.
Já jsem trošku mysnul, ne? Že jsme vyhráli skoro. Se nekamošíte s Lucinkou. To je měla škoda, taková kamoška, ty vole. Tyhle panena, nemusíme si ale zahrát zase někdy spolu. Ten fír byl naprosto legendární. Special resources? Už jdu pro to, brášku, kámo. Byl velmi speciální, intenzivní zážitek. Rozhodně. Hlavně ty vole... Udělám si díru do prdele, aby se mohl udělám si vývod do prdele, aby se mohl chodit na dámy, ty vole, a ty voda ne. Bylo to těžký intimčo, kamaráde, totálně těžký. David, viděl jsi náš záznam, jak jsme hráli s Danem? Podívej se u mě pod streamem. Tak je tam Fear, tak je tam v ABCD Fear 3, pod F-kem je tam Fear 3. Si to otevři a podívej se. Je to fakt krása. Pokud máš třeba 4 hodiny času, tak si to klidně pust celý. Neprohloupíš. Jako tady je těch postranek beden. Maria pano. You're approaching more aim equipment. Hopefully the kind we need. Pěkně Elonovi smeť, jo. Nevidět. Jo, tak jo, takhle. By se směl podívat, no ale. By se směl hodně podívat. Z toho by se dalo určitě udělat nějaký video jako best moments. A byly by tam jenom ty smetákovy keci, co tam lejou. Tyvo, jaký zbraně tady hoši? To je výbavička. Pánečku. Panečku, Danečku, to je výbavička tady. Určitě se podívejte, je topka. To je top mojí tvorby. Vrchol úplnej. There is a chest with gear close by. No, to je víckrát. To je víckrát, kamaráde. Budeš vystříkaný vole na měsíc dopředu. Budeš vysátej úplně vole do poslední kapky. Totálně vyčerpaný. Dáš. Ohoho! Ty krávo, jaký polet. Hele, když je to takový jako free roam, takový prostě volný,
Když to není 155, 96, 8 nenemáků, je to celkem v pohodě. To hraje celkem pohodově. Čilíček to je docela. Je na těch 44 FPS, co teďka mám. Můžeš koupat PS5? Možná, možná někdy. Teď ne. Křivovku ještě mám. Rozkoumej rozbitého děsobota. Co to kurva? Hlídací pes? No pojďte, kreténi. Miss Khan, I believe they may be part of a group who call themselves the Watchdogs. Postraní Watchdogové, ty vole. Oni na mě pošlou celý Legion, kámo. Oni mě donutí dohrát Legion. Oni mě normálně donutí dohrát celý Legion, děcka. Co se zdalo? Zase netrefil, že? Je, co to je za borca? Wow, au! Luzerante. Au, bolí. Vrať se. Jak mu tam dost... Počkej, on spadl taky. Viděli jste to? We have scavenged every part of this desert by now. It's not gonna be enough. Am I alone? What? Where are all the other Inhumans? Why aren't they fighting back? I've seen the resistance symbols, I've heard rumors of a rebellion, but still nothing? I don't feel sick at all. I've never felt more alive. What if I'm wrong? I know what that feels like. These powers are part of us. And all I do know, it's a lot better if you just embrace that. Or something like that. My dad used to say the same thing. Well, he's a more guy. The best. You should head back to the Chimera. Okay. Stay where you are! Oh, come on, man. A kid and an old guy. Old guy. All right. Dr. Pym will see you now. Hank Pym?
Hank? Bruce? What are you doing out here? I could ask you the same thing. Oh, it's good to see you, man. Good to see you. Kamala, this is... Dr. Hank Pym. Ant-Man? That was, another life. Follow me. Okay, so this is the heat signature we've been searching for. We have been salvaging weapons, robots, AIM tech, anything we can to build up our defenses. Think you could spare some of these initiator cores? You know, help out a helicarrier in need of some TLC? I imagine we can make some arrangements. Thank you very much. What is this place? We call it the Ant Hill. Oh. Not my idea. I think it was one of our anonymous hackers, Tiny Dancer. No way. So they're all... Inhumans, yes. Many of them were prisoners at an AIM facility. I guess they were fighting back after all. Make yourself at home. We've got lots to catch up on. This place is more than I ever imagined. Ant-Man vypadá docela divně. Ahoj, buddy. Dobrý den. Chceš dát něco fakt teplýho? Chtěl jsi slyšet? Matěj, mu klidně jako, ale musíš se rozmyslet rychle, ty vole. Protože ty než mi řekl, že to, že budeš hrát na PS-ku, tak já jsem ho stihl prodat a k tomu jsem stihl prodat i všechny hry, co jsem na něho měl, takže rozmyslí se rychle, ty vole. Oh, hey, Banner's buddy. You gotta say? Tyve, co to tady je za kretény? That would be me. Theo, the portal guy at your service. I'm Kamala. Your powers are awesome. Thanks, but you should talk to Sarah. She's up ahead, next to the big surveillance screen, and is dying to meet you. Me? Okay. Welcome to Garzova. Kurva, jaký Gandalfy tady mají. Nazdar. Hej, tohle mě vůbec jako nesedí k Marvel. Prostě taková, prostě takhle, takovýhle uprchlický tábor. To je něco jak devianti v tom, v Detroitu. Detroit stanče člověkem. You got a sec? No, co potřebuješ, bráško? Hi, you're Pym's desert crawling friend. Did AIM send you here to spy on us? What? No. I'm kidding. I've got cameras in a bunch of those dead mechs you passed in the desert. It was pretty fun watching you kick watchdog butt. Víš, no. Thanks. Umím to s těma rukama. I'm Sarah Garza, and the whispers about you are already fierce. Good whispers? Hell yeah, we want you on our team. You ever have spare cycles? I've got plenty that needs doing. Could really use an Avenger. Jo, to je ta sračka, to jsou zase ty bounty. Jako já si to naberu všecko, ale mám to piči. To mi to moc nezajímá, tady toto. Glad an Avenger's on the case. Could you check out that chest behind you? Just got a fancy new shipment in and haven't had time to ogle it yet. Sure thing. Počkej, nějaký free loot? Free loot? Kde je free loot? I don't know what this is, but I bet Sarah will be excited about it. No to určitě. A další truhla. Máme nějaký nový zupa schopnosti určitě. Jo, ona má opět Lidl věci tady. Jinak tady koupil jsem si konečně novou klávesnici a myš. Chceš to vidět? Já ti to ukážu, co jsem si koupil. Podívej. Okay. Hele. Dívej, jakou mám novou mekaniku. A umí měnit barvičky. Barevná. Docela dobrý. A ještě jsem k tomu dostal i myš. Až už. To taky mění barvičky. Jo, budu si ho nechávat. Budu si ho nechávat, určitě. To máš dobrou trojku, že jo? A pak až si někdy v budoucnu koupím tu PS5-ku. Jo, klidně ti upučím, jestli budeš hrát na PS-ku.
klidně. A ona tady ta moja není moc drahá, ona to stojí pár korun. 2,5 nebo tak nějak jsem to kupoval. Nebo 3, já nevím. Něco takovýho. Takže to jsem to chtěl. Banda, dáme si nějakou lepší bondáž. Odhodlá, co to je? Odhodlání, mám i PS3. A ta PS3 má nějaký problém, co se týče toho, Avermedia, přenášení toho obrazu. Tam to musíš kliknout, jak pán, aby to fungovalo. No, tam prostě musíš nějak přelomit tu ochranu. A jako reálně, když ty pomalu nic nehrás na PS4, tak proč by streamoval ze trojky, že jo? A když ty nestreamoval rok, tak proč by jsi teďka najednou streamoval? To jsou otázky, co? Zabiju rodinu? Je magor. Je to magor! Tak to máme na max, to ještě můžeme trošku polechtat tady. Oje. Já je udusím na šňůře od zdroje, ty král. Pěkný. Jaký nový schopnosti, děcka? Počkej, já to potřebuji na ovladač. Dvouhlavně, vykopneš v předčin, vystřelíš nepřítele ještě víc do vzduchu. Dej mi to. To je všecko, aha, pěkně no. Už jsem se teda naupgradil. Já chci potkat toho už, Thora. Pomoč, kde je Thor? Serus. Exactly what the doctor ordered. Thanks a bunch. No problem, happy to help. Wanna know a secret? The robots around here are all Pym's pet projects. We've got the first, Mark One, hanging out in the gear shack next to the stairs. Literally. He's hard to miss. Okay. Guess I can go take a look. Já nechci žádný vybavení od Roje, omoč. Proč? Roj, jdi do prdele, debílku. Nějak jste se tady ocitli všichni. Co jste tady ocitla, Blady? Řekni to. Jak se ti to povedlo se semka dostat? Velký bazuky nehraje nic. Ty krávo, to je nějaký beznohoj. Beznohej, bez mozku. Streamuješ? Já streamuju a ty nemáš co dělat. Takže to máme takže je to jako win to win. Obchodníci s vybavením. Ano, to jsme už viděli. Akorát, že ty vole, já si koupím toto a bude mě to úplně k hovnu, protože je to na Hulka. Jsem zjistil. To je na Ironmana, myslím. To je na Hulčandu. A ty insignie jsou na mě. Akorát, že... Mě to docela k hovnu, ne? Nebo není? To by se mohl koupit, asi. Ruky má něco s tím krkem, ne? Říkal. A něco si tady koupím, aby se neřeklo, že jsou socka a nepřispěju tady domobraně. Psst, don't freak out, but Dr. Maddie Cho wants to see you in her office. Co? Proč mě to otočil kameru, někam je to ukázal úplně, nesmyslně. Dobře. Tak já jdu do mraveniště. Jdeme za doktorkou Maddie Cho. Počkej, Maddie Cho? To mě něco říká. Jo, to je tady tato, ty králo. Juhu. Dang, look at you. I am liking the whole vibe. Jsi na holky nebo co? Resident biogenius. Don't tell Pym I said that. Or Banner. Secret safe with me. You called me to your office? Yes, though I am not an inhuman, I am a purveyor of goodies, gear and gadgets. If you need anything to make you faster, stronger or stretchier, I'm your gal.
What do you get out of it? Being smarter than everybody else. Bring me the right materials, and I'll build you gear to make AIM weep. I've already got some prototypes. Take a look. Ukaž, co máš. Co ty to chceš? Nedostatek materiálu. Ale já mrdám nějakou úroveň frakcí a nebudu dělat ty úkoly pro vás, pochopte to. Já to nebudu dělat. I might be drooling. Can I help you with any of this stuff? Not right this minute. But you could help Pimsy with a little zinger. Check out the war table. He'll fill you in. War table it is. Chin up, shoulders back. Přistupněná výprava božská Mrs. Marlowe, chce tady zahájit nechci. Že tady, protože po tom, co jsem zažil, ty vole, za toho holka. Už tady ty challenge prostě dělat nebudu. To je docela pekelný. Tak, jdeme se podívat, co tady dělá zatím ten? Bruce? Brusík? Co tady dělá náš Brusík? A tady ještě nějaká bedna. Gimme. Tak, co můžeme udělat? Máme tady hlavní, máme tady tyhle ty sračky. Máme tady tuhle tu sračku, ty vole, kolik tady mám misí. Kolik tady toho je, ty vole. Na té lodi. Výzva v Harmu. Trénink, to je ten trénink, ty vole, tak to mě nezajímá, to mě už vůbec nezajímá. Tady je co? Pacifický. Jo, to je to s tím Hulkem. To je tady. Jsme se už dívali vlastně, to je tato sračka, jdem sem. Let's go for it. Utěk. Výborně, let's go. Já rád utíkám. Okay. Now that we've got some muscle on our side, I think we should hit one of AIM's testing labs. We know they've been experimenting on inhumans in small rural communities. I'd like to get my hands on whatever research they've been collecting. Sounds good. We crashed one of their big labs in the Pacific Northwest. Olympia Archive? Impressive. We wondered who was responsible for taking that place down. Thanks. We didn't get out with a lot of information, but now maybe we can find out more.